Dobré odpoledne, dobré odpoledne. Já vás zde srdečně vítám, dámy a pánové, v rámci tohoto krásného dne. A my jsme se zde sešli z důvodu oslav a máme hned dvojí důvod. Za prvé je dnes státní svátek, den vzniku samostatného československého státu. A za druhé budeme dnes odpoledne předávat ocenění osobnost města Chrudimi za rok 2023. Čeká vás odpoledne plné kultury, plné ocenění samozřejmě, plné i dojetí a uznání za práci budoucí oceněné, ale dříve než k tomu dojde, tak máme pro vás nafázovaný program tak, že začneme kulturou. V zákulisí je připraven známý imitátor, skvělý zpěvák, excelentní bavič, který vás přenese zpět do historie. Bude to procházka různými historickými pásmy, písněmi od Karla Gotta, Franka Sinatry, co já vím. A nebudu to prodlužovat, protože už se těší, jako u nás na Pardubicku se říká v Pardubickém kraji, jako správný dostihový kůň. A já ho pustím na bránu a prosím, přivítejte Vladimíra Hrona. To říkal s těmi Pardubicemi. Já skutečně, no opravdu jsem se těšil jako kůň. A do tohoto sálu se těším vždycky obzvlášť. Je to sál, který mě už několikrát pamatuje a já samozřejmě. Ten sál je to velmi příjemné místo pro mě. Mám na něj nádherné vzpomínky a věřím, že dnes vyrobíme další. Možná i nějakou spolupráci, že budete zpívat třeba společně se mnou. A protože hned první písnička, neboť je skutečně noblesní den, 28. říjen, den, kdy si připomínáme vlastně naši státnost, den, kdy si připomínáme, že jsme se znovu vrátili k tomu, co nám bylo blízké před mnoha sty lety, kdy jsme se stali znovu hrdými Čechy a Slováky, tady ve společném státě, který už sice neexistuje, ale to vůbec nevadí. Tak já vám budu připomínat různé etapy vývoje této země. Budu zpívat z různých etap písničky, no a samozřejmě se občas zastavím u některých slavných osobností. A hned na začátek bych rád připomenul osvobozené divadlo pány Boskovce, Bericha, Ješka a jejich geniální hudbu, která vlastně už někdy od 20. let minulého století od toho mladého Československa vznikala a procházela vašimi, našimi společnými životy, mým tedy až mnohem později. Já jsem se narodil v 60. letech. Nevím, jak to máte vy, kdo z vás kdy, ale každý si určitě nějakou tu písničku najde. Ta první bude hned ke společnému zpívání. To samozřejmě píseň Život je náhoda. A já doufám, že tak, jak jste nádherně zpívali, jsem mnohé z vás viděl zpívat, a chci jim usínku i hymnu, takže teď budete zpívat i tuhletu písničku, která vlastně je také tak trochu malou divadelní hymnou. Život je náhoda, jednou si dole, jednou nahoře. Život plyne jak voda a smrt je jako moře. Každý tvoří dopluje, někdo dříve a někdo později. Kdo v životě miluje, ať nestrácí naději. Až uvidíš, v životě zázrak, které jenom láska ví. Zlaté vyletí nad mraky a pak porozumíš, že je život jak voda, kterou lásku ve víno promění. Láska, že je náhoda a bez ní štěstí není. A bez ní štěstí není. Přátelé, já vás sledoval. Pokusy byly, ale takový jako nesměrný. Čeho se bojíte, děvčata, tady? Čeho se bojíte? Já vás nekousnu.
Máme před sebou nyní ocenění osobnost města Chrudimi za rok 2023. Toto ocenění se uděluje pravidelně již od roku 2000 a schvaluje jej zastupitelstvo města Chrudimi. Toto ocenění je výrazem velkého vděku a uznání za rozvoj města, propagaci, šíření jeho dobré pověsti, ale také za mimořádné osobní činy, spojené velmi často s osobním hrdinstvím. A právě za rok 2023 zastupitelstvo jednoznačně určilo v oblasti filantropie, že oceněno za rok 2023, ještě jednou zopakuji, se stává paní Alena Rohlíková. Prosím, pojďte ke mně na jeviště. Nebojte se, paní Rohlíková, my jsme domluveni, máte čas na aklimatizaci tady vedle mě po mé pravici. Jelikož teď je vážení hosté na čase, abych se ujal trochu slova já, než ho předáme předávajícím a oceněném, abych vám její osobu lépe přiblížil díky takovému medailonku, takovému rezime jejího profesního života. Paní Alena Rohlíková vystudovala střední zdravotnickou školu zde v Chrudimi obor sociální péče. Ve studiích následně pokračovala na Univerzitě v Pardubicích na Fakultě zdravotnických studií. Ta zdárně dokončila v roce 2015 a obdržela titul bakalář. Už během studií na střední a vysoké škole pravidelně docházela do domova sociálních služeb ve Slatiňanech. Svojí profesní dráhu začala v odborné Hamzově léčebně v Luži a od roku 2019 na téže pozici, která byla pro ní příznačnou a osudovou jak v Luži, tak i v chrudimské nemocnici, je zdravotní sociální pracovník. Takže nyní už vás máme, Aleno, zde v Chrudimi a musím říct, že Alena již jednou oceněna byla, konkrétně v roce 2020 Ministerstvem práce a sociálních věcí cenou Gracias. Prosím, potlesk ještě jednou za rok 2020. A stala se tak sociálním pracovníkem roku za její mimořádně odbornou a až vyčerpávající práci a přínosnou samozřejmě zejména v péči o klienty. Co by o ní řekli její klienti, její pacienti? Vidíte, Alena je velice skromný člověk se správným, vlastně se správnou úctou k profesi, s laskavým srdcem, velkým srdcem a svoji práci dle svých slov dělá s nadšením. A takový vzkaz ostatním zdravotníkům a zdravotně sociálním pracovníkům je ten, že podle Aleny by měly splňovat zejména tři atributy. Mít oči ke koukání, uši k naslouchání a ruce k pohlazení. Protože to je základ dobře odvedené práce s lidským faktorem a také Alena upozorňuje, že bez týmové práce by nebyla péče o klienty efektivní. Milá Aleno, závěrem co říci, nejenom, že vás pojí láska k profesi, k vaší rodině, opravdu vaši klienti o vás říkají, že jste laskavost a dobrota sama, a samozřejmě vás pojí zejména také láska k městu, kde žijete a pracujete. Já si myslím, vážení, že i my jako veřejnost musíme uznat, že ocenění za rok 2023 jako osobnost města Chrudimi si Alena Rohlíková skutečně zaslouží a prosím, potlesk. Dobré odpoledne, dámy a pánové, velmi děkuji, že jste přišli dnes, připomenout si státní svátek 28. října a zároveň podpořit panu Alenu Rohlíkovou k její, musím říct, velmi těžké práci. Je tady, prosím, paní Marika Komárková? Tak pojďte k nám.
prozradím, že paní Marika Komárková nominovala paní Alenu Roudkovou na ocení. Ten postup je takový, že kdokoliv z vás, kdokoliv z občanů města, může kohokoliv navrhnout v těch oblastech, které město Chrudim určilo, a následně probíhá výběr. Ten výběr završen tím, tak jak tady pan moderátor říkal, že zastupitelstvo města schválí udělení osobnosti roku. To, co tady pan moderátor říkal, jsem zastupitelstvu zhruba ve stejném duchu říkal já, kde jsem paní Rohlíkovou představoval všem zastupitelům, a je mi ctí sdělit, že jednomyslně všichni zastupitelé zvedli ruku právě pro paní Alenu Rohlíkovou. Paní Komárková, proč jste ji navrhla? Dobré odpoledne všem. Pan starosta mě trošku zaskočil, já jsem nečekala, že tady budu mít něco říct. Ale proč jsem paní Rohlíkovou nominovala? Víte, spousta lidí chce v životě udělat něco velkého. Oceňujeme ty, kteří namalovali veliké obrazy, napsali spoustná díla a já nevím, co všechno udělali. A někdy není vidět nebo málo si všímáme toho, že to opravdu velké je právě v těch zdánlivě neviditelných věcech, kdy prostě se dokážeme věnovat těm nejbližším, pomáhat těm nejbližším čistě nezištně, s láskou, s empatií, a myslím si, že to je v životě vlastně to úplně největší dílo, jakého je člověk schopen, tak proto. Já jsem věděl, proč paní Komárkovou zvu. Ten její nominační list byl napsán s takovou, jak bych to řekl správně, neumím to slovo, s takovou důvěrou v paní Rohlíkovou a v její práci, že slzíčko se uvolnilo. Děkuju, děkuju. Paní Rohlíková, ještě mi řekněte, máte tady rodiče? A pozveme se. Tak prosím, pojďte. Tak, co vám to říkáte? No, jsme pyšní rodiče. Jsem hrdý otec a děda. Tak to je skvělé, to je skvělé. Já myslím, že předám slovo panu moderátorovi, pokračujeme. Dobře, já bych asi nejraději, jak jsme se domluvili s produkcí, nejdříve ocenil Alenu Rohlíkovou a pak jí dáme slovo v rámci jejího připraveného děkovného listu. Takže nyní pan starosta předává ocenění Aleně Rohlíkové. Místo starosta pan Lichtenberg právě poděkoval a předal paní Aleně Rohlíkové. Zabírá pan Kolář a nominující. Tak a samozřejmě přeji i srdečně rodiče. Prosím, poklep. Já nevím, jestli paní Rohlíková chce takzvaně hentku, nebo tady v dostojanu, tak může, tak já rád předám. Vážené dámy a vážení pánové, já se omlouvám, já jsem strašně nervózní, tak jestli se neurazíte, abych svoje poděkování v tuhle chvíli ráda přečetla, abych na někoho nezapomněla. Vážené dámy,
vážení pánové. Je mi dnes obrovskou ctí přijmout tohle ocenění. Nesmírně si ho vážím a ráda bych na tomto místě poděkovala. Děkuji paní magistře Komárkové za její navržení na ocenění. Dále děkuji všem radním a panu starostovi za schválení ocenění pro moji osobu. Dále bych zde ráda poděkovala své rodině, která pro mě při mě vždy stála a podporovala mě. Chtěla bych poděkovat i svému zaměstnavateli, která nemocnici Pardubického kraje, Chrudimské nemocnici, za vlastně možnost seberealizace, za možnost přinášet nové nápady a vlastně poděkovat i všem kolegům, se kterými spolupracuju, protože vlastně bez týmové práce by péče o pacienty nemohla být nikdy efektivní a ani já bych svoji práci nemohla dělat dobře. Takže i těm děkuji. A také bych vám chtěla teď momentálně popřát hezký večer a přát vám i hodně zdraví, protože to je to nejdůležitější. A ještě jednou moc krát vám děkuji. Děkujeme, ten potlesk byl vřelý, zasloužený a zkrátka takový jako dušila hodící, že? A já jsem sliboval, vážení hosté, že my odtajíme tady s paní Alenou, teďka už to můžu prozradit, jedno tajemství. Já jsem si Alenu pozval do zákulisí a představte si, my jsme se setkali po 17 letech, kdy jsme spolu absolvovali stejnou základní školu ve Slatiňanech. My jsme spolužáci, chodili jsme spolu 5 let do stejné školy a dneska stojíme na jedné straně barikády a na té druhé. Já jsem nadšený a víte, proč se toho slova ujímám? Já vždycky v rámci přípravy na akci přemýšlím o tom člověku, o tom celém eventu a tak dál. A jestli Aleno bych měl něco říct, co se po 17 letech v životě nezměnilo, a k ocenění to samozřejmě patří, vždycky si byla velice laskavá. Takže potlesk pro ní. Poprosím i tebe, Aleno, můžete se vrátit na svá místa v poklidu, zvesela. Můžete si gratulovat za dobře odvedenou práci i tady na jevišti. No a já vás propustím, prosím, a sem druhého svého kolegu rád vpustím, protože budeme pokračovat další pasáží hudebního koncertu, takže ještě jednou děkujeme Aleně Rohlíkové, panu starostovi Pilnému, panu Lichtenbergovi a panu Kolářovi za předání. Prosím ještě jednou závěrečný podlesk v rámci osobnosti města roku za rok 2023. A ještě jednou zdravím všechny své faninky i fanouše chlapci a připomínám, že závěrečná píseň, tak to trošku odlehčíme, no. Neplačte, holky, však se zase někdy uvidíme. A teď přijde Lady Karneva. A já mají výkyv se ruší žává, a já tím ruší jenka Lady Karneva. A já bych si paná vyhává jako vanhá, když se přichovám jen Lady Karneval. A svítá, co jí do mě přijde, nepoznám,
Ještě jednou krásný 28. říjen. Dámy a pánové, jsme Vladimír Hrdl.